Nejdůležitější volby, které rozhodnou o tom, co se stane v Praze v příštích 4 letech. Co jsou jen plané předvolební sliby a co se skutečně může povést. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás připravujeme nová videa o zajímavých místech a věcech v Praze a jak se zorientovat na realitním trhu. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Již za pár týdnů nás čekají komunální volby a politici se předhánějí v tom, komu se jak povedlo zlepšit život v Praze. Volbám ale neodmyslitelně patří hlavně plno slibů. Ty zpravidla na první pohled vypadají úžasně, splnit ale často nejdou. Pravděpodobně stejně jako já i vy se teď rozhodujete, komu dát ve volbách svůj hlas. Tak se pojďme podívat na to, co politici skutečně plní a co jsou jen jejich volební lákadla. Ačkoliv by se mohlo zdát, že každá strana má svůj jedinečný volební program, ve skutečnosti tomu tak není. Politici totiž moc dobře vědí, že musí mluvit hlavně o tom, co lidi nejvíc trápí. V Praze patří dlouhodobě mezi dva největší problémy doprava a dostupnost bydlení, a tak jednotlivé strany navrhují řešení právě z těchto dvou oblastí. Prvním předvolebním slibem je dokončení Pražského okruhu. To je taková stálice mezi předvolebními sliby. Pro úplné dokreslení, první návrh okruhu byl představen již v roce 1947. Od té doby mají jeho dokončení jako prioritu, bez výjimky všichni pražští politici. Skutečně se ale s pražským okruhem pořádně podařilo pohnout až v roce 2010, kdy byl primátorem Bém. Když je pro všechny takovou prioritou, jak to, že se ho nedaří dokončit? Všechny ty důvody by vydali na celovečerní film. My se zatím v dalších letech můžeme dočkat tak maximálně dokončení úseku mezi Běchovicemi a D1, který je jakž takž připraven. Ale budoucnost zbytku okruhu, ta je poměrně nejasná. U slibu s dopravou ještě chvíli zůstaneme. Ten druhý se ale pro změnu týká městského okruhu. Tady je to jako přes kopírák. Všichni ho chtějí co nejdříve, ale z nějakého důvodu to nejde. A poslední úspěch přišel za primátora Béma. Ten se zasloužil o poslední část okruhu známou jako Blanka. A jak to bude dál? Podle aktuálních informací se v dohledné době jen tak stavět nebude. V příštím volebním období můžeme reálně očekávat jen přípravné práce. Třetím populárním tématem je metro. V tomto volebním období došlo k dlouho očekávanému budování nové modré linky metra D. Je to obrovský úspěch současné radnice, protože o budování této nové linky se mluví už od 80. let. Pokud chcete vědět, jakých nových stanic se dočkáme a kdy, pusťte si video, které jsme o metru natočili. Odkaz najdete dole v popisku. Teď ale zpátky ke slibům. Je úplně pochopitelné, že v Praze trvá příprava větších projektů i několik let. Politikům ale nevadí slibovat něco, co se třeba vůbec nezrealizuje, nebo zrealizuje až za 50 let a přivlastňovat si to jako svoje zásluhy. A tak už tu máme kromě metra D plány na okružní linku O. Ta prý bude mít 18 stanic a zprovoznění prvního úseku se prý dočkáme v roce 2033. Dobrý vtip, už se těším, až se svezu, snad se mi z toho kolečka nezatočí hlava. A pak je tu linka S. Ta má vzniknout vyhloubením 10 km tunelů pod centrem města a jezdit v ní mají příměstské vlaky. No co si o to myslíte? Vznikne něco takového? Za mě jsou to jenom lákadla pro volební hlasy. A co by to byly pražské sliby bez výstavby nájemních bytů? Jedná se o důležité téma, obzvláště v dnešní době, kdy zažíváme krizi nájemního bydlení v Praze. Volných bytů je v nabídce historické minimum. Nájmy raketově rostou a pro většinu běžně vydělávajících lidí jsou ceny neuplatitelné. Podle všeho tato těžká situace s námi bude ještě dlouho a zdá se, že současná radnice vzala tento problém za své a chystá se budovat tisíce nájemních bytů. Za tímto účelem vznikla organizace Pražská developerská společnost, která připravuje výstavbu na městských pozemcích. Celkem jde o 42 různých projektů. Ty největší budou v Dolních Počernicích, na Nových Dvorech a na Palmovce. Za mě v tomto velký palec nahoru, že od věčných slibů došlo ke skutečné přípravě. U bydlení ještě chvíli zůstaneme a zaměříme se na jeho dostupnost.
Koupit si byt v Praze? Na to mohou pomyslet jen bohatí. Praha má ze všech okolních metropolí nejdražší bydlení. Na pořízení bytu v Praze potřebujete 15 ročních platů. V Berlíně, Vídni nebo Varšavě je přitom potřeba jen 9 ročních platů. Jedním z důvodů vysokých cen je zdlouhavé stavební řízení, kvůli kterému se dlouhodobě postaví méně bytů, než je pro příliv nových obyvatel potřeba. Jsme totiž premianti v byrokracii spojené s výstavbou. V délce stavebního řízení patříme k nejpomalejším státům na celém světě, což nás řadí na podobnou úroveň, jako jsou rozvojové země. Politici proto rádi slibují, že za jejich vedení konečně dojde ke zlepšení tohoto problému. A skutečně se toho možná i brzy dočkáme. V příštím roce se totiž očekává schválení nového metropolitního plánu, díky kterému už nebude potřeba tak často měnit územní plán. Jeho projednávání trvá ale už 10 let, tedy je otázkou, jaký primátor se o metropolitní plán zasloužil nejvíce. Něco však musíme přiznat současné radnici, a to je vytvoření jednotných pravidel pro developery. Díky nim město nebude muset složitě jednat o podmínkách výstavby. Odemkne tím celou řadu městských brownfieldů a výstavbu celkově zrychlí až o 5 let. Za mě je super, že to jde správným směrem. Na druhou stranu nelze očekávat, že ke zrychlení výstavby dojde ihned. A jaké největší sliby pražských politiků vnímáte vy? Myslíte si, že se politici skutečně snaží svoje sliby dodržet, nebo je to jen hra o naše hlasy? A to, co se v Praze povedlo, je výsledek postupné práce úředníků. Napište mi to pod video, jsem na tuto diskuzi moc zvědavý. Město trochu zaspalo s rozvojem tramvajových linek v Praze. V poslední době se ale do toho znovu pustilo. Kudy povedou nové linky a kdy se jich dočkáme? Podívejte se na naše video právě na toto téma. Odkaz najdete dole v popisku. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.